Ahoj, vítejte u dalšího streamu. Zase to přestalo fungovat přesně v momentě, kdy skončilo to odpočítávání. Zvláštní. To spolu nemůže souviset nějak, sakra. Ach jo. A vítejte u dalšího streamu. Dneska si dáme trochu toho FTL. Jsem právě přemýšlel, co dneska. Co bude, co zahrajeme, protože jsem nějak úplně na nic neměl chuť. Respektive jsem měl chuť na spoustu věcí, které by asi nedávaly tak nějak smysl. Takže proto jsem ještě do posledních chvil nějak nebyl rozhodnut. Říkal jsem si, že bychom mohli dát Eurotruck. Říkal, okay, tak jsme dávali včera, no, tak dáme něco jiného. Pak jsem si myslel RimWorld a ten jsem úplně teďka neměl chuť. Pak jsem si zase říkal, že dáme, co jsem to tam hrál? Warhammer, ale toho dneska jsem sestřihával jednotlivý díly a zjistil jsem, že toho mám teda jako docela dost, takže Warhammer ještě pár dní necháme bejt. Warhammeru máme až. Na Realm Royale nemám chuť, chtěl jsem PUBG upřímně, chtěl jsem zahrát PUBG, ale pár minut před začátkem streamu to vůbec nešlo se připojit na servery. Teď už mám také pocit, že to jde. Je dost možný, že si třeba teďka zahrajeme FTL a pak třeba po nějakých 2 hodinkách přepneme na něco jiného. Uvidíme. Uvidíme, jak nás to bude bavit, hlavně uvidíme, jak dlouho vydržíme, teda další věc. Taky jsem si chtěl zahrát, jsem si říkal, ty bláho, jsem procházel tu Steam knihovnu, tak si říkám, tak bych mohl třeba dokončit Aztéky na streamu. Nebo bych si mohl zahrát třeba Steel Division, nebo Cities bych si zahrát, nebo Warband, začneme novou sérii z Warband, Mountain Blade, nebo Far Cry 5, tyjo, mám na ní poslední dobou chuť, nebo Slay the Spire. Úplně, to je přesně poslední dobou, co mám. Já mám chuť si zahrát tak nějak všechno. Ale nakonec si nezahraju nic, nebo skončím u něčeho. World of Warcraft jsem si chtěl zahrát, teď na to tady koukám na Twitchi, jak se to tady hraje. V rámci těch českých streamů. A moc jich není. Mám pocit, že lidi sledují jenom taky ty hardcore tryhardy, co chodí ty největší dungy a mytiky a všechny tyhle ty ptákoviny, nevím, to mě nikdy neužilo. No, každopádně my jsme tady u FTL, jak se všichni máme, nazdar Koudiáku, ty skoro celý den trávíš Game Dev Tycoon, no vidíš, to je super hra. Co byla tvá nejúspěšnější hra dnes? Mimochodem včera jsem nainstaloval Minecraft, jako beze srandy, včera jsem obnovoval heslo, protože a stahoval jsem si Windows 10 edici, protože naposledy jsem to hrál fakt tak 4 roky. A měl jsem nějakou tu Java edici a heslo jsem nevěděl ani nic a tak jsem to všechno obnovoval to. Stál jsem to, zapl jsem to, 5 minut jsem tam chodil, tak jsem to vypl. nevím, jestli jako jo nebo ne. Že jsem dneska koukal na Steam, protože poslední den těch slev, tak jsem si říkal, jako, že bych něco ještě využil, protože mám 13 euro v peněžence, tak si říkám, tak bych to nějakým způsobem do těch 13 nebo ještě něco bych přihodil a tak nějak nevím, jako co bych si koupil. On to tam je hodně, ale je zase, prostě není na to čas a není kdy a docela mě zaujalo, jak Trachta hrál to My Time at Porsche, ale to je zase úplně mimo mý hry, co hraju. A zase Stardew Valley, je to podobně jak Stardew Valley, tak uvali. Dobrá, jdeme na FTL. Dost bylo kecání, tlachání, klábosení, FTL. No.
My jsme... Kde jsme? My jsme. Dogu, pojď sem. Chci vyléčit ještě, než skočíme. Tak. Dobrá. Jsme docela poškození, chtěl by to se někam dostat k obchodu, opravit se, možná dokoupit palivo. Jo, my jsme tady, já jsem říkal, že pojedeme takhle tím spotkem, že jo, tak aspoň vyskočíme z mlhoviny. Nejúspěšnější byla Esmeralda, romantická adventura, vydělala skoro 16 mega. Super. Romantická adventura. Je paráda. A rebelský scout, sakra. Intervene to defend, já vidíte to, abych si mohl připravit. Možná počkáme, až tady bude víc lidí. Jestli tady bude víc lidí. Mně se zdá, že během těch prázdnin je to takový, že takový zvláštní, co se těch diváků týče, že občas jsou, člověk si říká, jako, že mají teda lidi volno, že jsou prázdniny a tohle, že by mohli se koukat, ale pak zase jsou prázdniny, takže jsou pryč někde třeba, nebo venku je hezky, takže jsou venku. Jak se to jmenovalo? Geopardy, Think Music, tady. Je zajímavý, že to, co jsem poslouchal a bylo na prvním místě, tak už tady není. What the fuck? Je tady zase je tady desetihodinovej ten. Dobrý, to vyšlo. Ty máš volno až do neděle, to jsem skákal málem 10 metrů vysoko, tak to je krásný, to je krásný. Tak, jo, oni utočí na outpost. OK, mají drona, mají rakety. Hele, my se asi avoidneme teďka, protože nejsme úplně ve stavu, si myslím. Tak o prázdninách jsou všichni pryč, nebo buď pryč, nebo makají na zahrádkách a chalupkách. No, tak makají, no, to je otázka, že jo. Já nevím, moje demografická skupina na YouTube je taková zvláštní. A... Jo. Oh. Mind control, sakra, oni mi ho mind controlnuli, do prkínka, okej. Necháme ho bejt, ať to ničí, já nebudu... A možná tam vlezeme. Výborně, to se podařilo. Tak, aspoň jeden zbraňový systém jsme... Jsme vyřadili. Ještě ten druhý musíme vyřadit. Tak. Já mám totiž, moje demografická skupina je 18 až 34. To je naprostá většina mých diváků. Úplný minimum je tvořeno 13 až 17 dětma. Což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu je to zvláštní, si říkám. A jo, tohle jsme udělali, jsme získali z té lodi a tohle se stanice a nic užitečného jsme nenašli, to je krásný. Takže skočíme semhle. 35 doktorem, no jo. Já to vím. Ale vtipný je, že prostě nejaktivnější a nejhlasitější a nejvíc křičej samozřejmě ty děti, že jo. Přitom na YouTube jich mám nějakých 10% nebo kolik. 7% ani ne, něco takovýho. Něco takovýho tvoří
tvoří tu skupinu. Naše loď byla zaplavena reklamními zprávami od blízkých obchodníků. Hele, skvělý, 7 paliva za jeden drone part, to ježišmarja. Nazdar, Michale, běží stream už dlouho? Ní, chvilinku. A detekujeme dvě lodě, jedna honí druhou. A ten, kdo útočí, tak je pirát. Můžeme, ty krásu, já ani nevidím, jak jsou vyzbrojení ty piráti. Jsem trochu zraněn, vidím. Jo, protože si bojoval s... Ale pomůžeme civilní lodi do prkínka. Vy mají teleportér, to není dobrý. To nebylo dobrý. Kobylka jde na teleportér, kam se teleportuje, běž mu pomoct. Tak, musíme počkat na oba lasery. Šajta raketa. Au! Northampton, rychle pryč. Fucky, co tohle to dělá? Co dělá tohle to? Evasion 7 a tohle to dělá Evasion 7. OK, my musíme sem. Dobrá, máme oba lasery nabitý, takže já si myslím, že dalšího člena posádky sem nebude posílat a my máme navíc členů posádky hodně, takže teleportér můžeme nechat teleportérem. On má klonovací zbraně, musíme vyřadit, on má zbraně, má rakety, projde našima štítama, štíty jsou to, co nás drží naživu. No, to teda nic moc. Shit. Štíty opravte, dělejte. Tak, palte všechno na zbraně. Ježišmarja, oni míjej. Ano. Můžu mu pomoct. Štíty! Opravte ty štíty! Kde je marketka? Vojta. Přepíná Artemis. Když přepneme na Artemis... Můžeme muset. Štíty, sakra, porte, opravit. Tak, Artemis, projdi na zbraně. Problém je, že... Já s tímhle teďka už nic neudělám. Na to. No jasně, no. Artemis totiž mine a teď já jsem v háji, víš, celou dobu. To je prostě... To je k ničemu, Artemis. Když tím mine, tak já jsem totálně v háji. A Artemis minula. Takže... Běž se vyléčit, ty běž sem. A on má všechny zásahy. Vše... Hurá, pal zbraně. No. Ne k ničemu. Artemis je na... No. Michale, stál si nás hru. Rada. Přepíná Artemis. Artemis je... Je dobrý. No, výborný, aspoň pár zásahů.
Horší je, že já musím čekat s tímhle laserem. Samý zásah, všechno zásahy. Úžasné. Ty běž sem, ne, fuck, marketka řídí, ty běž sem. Jako fakt, z pěti laserů jeden zásah. Teď je po nás, protože dá zásah. Kdybych nepřepl na ty blbý rakety, tak jsme ho dostali, protože už mu zbývaly jenom tři políčka. Tak je mrtvej. Tak bychom to tak přežili. Skvěle. Myslím, jestli se mi chce začínat novou hru z tohohle úplně. Budíš jí volant lehký. Ano. Budíš markéce volant lehký. Kroutila jim dlouho a dobře. Jsem myslel, že budeme hrát díl teda. Jo, trochu jste umřeli, Alexi. Trošku. OK. Co bychom tak mohli dát? Dáme ještě tohle. Tak jo. Kdo chce být členem posádky? Airport CEO. Tak mi to kup, Alexi. Dík. Já. A chceš se jmenovat Acer Javor, nebo jenom Acer, nebo jenom Javor? Víš co, budeš se jmenovat Acer Javor. Cody. Liduška chce řídit. Liduška musí počkat. Mumli. Jo.
Co jiného by se tak řešilo? Co jiný by se tak mohlo řešit? No skvělý, ale teď to nejde zvětšit. Ono to jde zmenšit, ale nejde to zvětšit, what the hell? Customize in options, OK. Dobře, ta hra vůbec nezaznamenává ten klíč. To uděláme takhle. Uděláme to naopak a pak to zvětšíme. To je hezký. Teda hezký. Okay. Tak. Skvělý pás asteroidů a pirátská loď, to je vynikající první událost. To je bomba. Zrovna to mine ten štít, jo? To je taky. OK. Pojď sem. Nemáme štíty. Tak. Ano, Mumlinko je velice hodná. Mumlinko je velice hodná. Mumlinko a do nebe, no to nevím, to by dřív zamrzlo peklo asi. A to by pak šla teda radši do nebe, kdyby zamrzlo peklo. Jasně, 3 paliva, 2 rakety, 15 skrepů, nice, jo, nice, hoří nám tady, nice, very nice. Kamaráde, pojď to třeba uhasit. Upravte to, ší. Ale bych se vylečit zatím, než to bude opravovat. Tak, pojď sem, pojď se taky vyléčit. Ještě něco nad nebem. Ne. Tam už nic není. Píšou to v takový tlustý, chytrý knížce. No, chytrý. V tlustý knížce. Rebelové, ne, piráti. Bomba. Bomba. To jsou události na začátek teda. Jsou teda, ještě mají, co to je za drona, boarding drone, no tak to je bomba. Výborně. Znič to. What the hell? Pau. What the hell? Co tam děláš, proč tam stojí? On je kouďák je nějaký to z toho celý přešlej. Okay. Akorát nám umírá kouďák, to má blbý. Já to radši vezmu, protože poněvadž si možná nechci bojovat. Musíme opravovat tu děuru tam, teď je tam ten boarding drone a zbraně, takže to vezmeme, tak pro jistotu bych mu pomoct, prosím tě.
Nebo to spíš vzít za něj. A co kdybys tam nestál? By bylo docela fajn. Přemluvíš se za mě u paní... u paní bohyně, no to nevím, ale... To ono to moc nefunguje. Herdin dostal ban, jo? Dobře mu tak. Tak. OK. Letíme dál. Třetí zóna. Třetí boj. To je takový ten... Jo, a ten nám... Mají rakety, sakra. Nemíli. My nebudeme plýtvat naše rakety a půjdeme jenom laserama. Miss, skvěle. Výborně. Budeme udržovat zbraně offline a to bude stačit asi. Jak to funguje, musíš paní bohyni nějak uplatit, no nejlépe jídlem musíš jí vařit, musíš jí neustále udržovat najezenou, nasycenou. Zahrnovat jí dary. A ona ti to pak bude oplácet. Myslíš slovo nepřizpůsobivý? Ne, nemyslíš slovo nepřizpůsobivý, myslíš slovo... já to říkat nebudu, že jo? Ale myslíš slovo, který se objevuje... Takhle, to slovo může říct jedině čerdoch. A nevyzní rasisticky. A ještě nejlíp nějaký repující černoch. Takže tak. Bum, prásk. Nazdar bazar. Podpora života nám nějak. Stanice nám dala dvě... Ve skladu měli dvě paliva, jde drone part 7. To nemusím, to už děláš ty, doktore. Já vím, no, ale tak ty jsi chtěl rady, jak se to dělá. Takže tak. Tady zabagovaný dron, úžasné. Pojedeme sem. Vychytáme další boj, nevychytáme nic. Dobrá, pojedeme sem. Tak, skeny odhalily velké pole asteroidů. OK, prozkoumáme pole asteroidů, protože se nám zatím nabíjí ten FTL. Třeba se tam něco najde. 6 paliva. Nice. Kouďák jenom tady hází... v fuzovkách rasistický poznámky nebo připomínky, nebo prostě se snaží tady dělat tohle machra v chatu. Mě brzo dejde trpělivost možná. Nepřizpůsobivý, negramotný. Zase scoutu. OK, a tenhle by měl být jednoduchý, protože nemá žádný štíty. Samozřejmě, že víš to slovo, jen někteří zabrždění se snaží sebe dělat cool. Hoří! Uvazte to!
Třeba obchod. Potřebujeme obchod. Ah, ten požár se nám lehce vymyká z rukou. Víš co? Když to neumíš uhasit, tak to nedělej. Super. Už jsem si říkal, že to vákuum není takový... Není to, co bývalo. Dobrá, pojď zpátky. Jump. To je distress signál, to se mi úplně nechce brát. Obchod nenajdeme snad tady. Tady prostě se obchod nenajde. Další pirát. Zatím jenom při jednom skoku jsme nebojovali. Úžasný. Člověk si jde pro chleba a malému hoří. No to víš, no. Člověk se otočí a najednou hoří půl lodi. No. Pirátská loď poblíž, zdá se, má nějaké pokročilé hackovací nástroje. A snaží se nám vypnout motory. Posádka se sotva stěží. Snaží udržet loď operativní. A jdeme do útoku. Úžasné. Úžasné. Tady nesmíš odcházet, Acer. Tady vždycky se stane něco zásadního, když člověk odejde. 8 raket máme, ty zbraně vypadají laserově, takže odpálíme na zbraně, tebe dáme na štíty, klasika. A uvidíme. Hele, mám kej pocit, že jsem jim tam udělal děuru. Mám kej pocit, že tam dostali děuru. Aha, oni minou v obě, jo, to je vše... Tak, paráda. Opadu jenom laserem a nebudu plýtvat rakety. Sice je to nuda, ale je to efektivní. Pokud si ty lasery trefujou, evidentně se moc netrefujou. To je výborný. Kdo to střílí vůbec? Robert. Roberte? Ty jsi teda ostrostřelec, jako, fakt. Nazdar, Korvoráne. Ani ne, hele. Půl hodinky. Půl hodinky. To je teda, to je přestřelka tohle. To je jak když dva slepci normálně po sobě stříli, nebo... No hurá. Hurá! 6 paliva, 21 skrepu, ale to je. Ale to prosím jde. Tak, obchod tady žádnej nemáme, že nikde, to je taky skvělý. Jak jsme chtěli zemřít, umřít za půl hodiny, ano, přesně tak. Lexa hraje, ale dobré odpoledne, vítejte pane Lexa. Jak pak se daří? Samozřejmě, zase scout. Fakt, co skok, to boj. Co to je? Raket, má rakety, musíme. Jo, počkej, on nemá to, on nemá bloom, on nemá štít, tak to je. My taky nemáme štít, evidentně. Prask, prask, prask. Prask, prask, prask. Prask, prask, prask. Prostě tady mají otevřený dveře. Zavři si ty dveře, prosím tě. Táhne na tebe, ještě se nachladíš. A budeš muset být na ošetřovně. Tak, okej. Okay. Dobrá, musíme skočit. Co nejrychleji to půjde.
Co nejrychleji to půjde. Daří se, včera se mi narodil druhý syn, Lexa třetí. Žíky za ptání, co vás, doktore, no tak, či bláho. Gratuluju. U mě se nikdo nenarodil. No, když nepočítáme Rimworld, tam se mi furt někdo rodí. Tam se mi rodí telata, muvola, alpačata malý, tam se mi rodí... Teď mám tam tu králičí farmu, tak králíky tam množíme a jinak teda jako se mi nic jiného nenarodilo. A teda, tak to je dobrý, tak gratuluju. A prvnímu je kolik, jestli se smím optat? Jen tak pro zajímavost, jak daleko budou od sebe věkově. Respektive, jestli starší brácha už nějak si je vědomý, že je starší brácha. Šajt. Co to je? To brzo asi poznáme. Co to je za nebezpečí? Jo, senzory. OK. Budeme používat něco jiného než... Jo, to je ten. Ne, necháme to takhle. Riskneme to takto. Bude easy peasy. Velká gratulace, ať roste do síly. Spek Nasian, nazdar. Zdraví doktore, jak se máme, bude ještě jiný PUBG? Zdravím, máme se dobře. A PUBG jsem měl v plánu upřímně dneska. Jenže před streamem, než jsem začal streamovat, tak PUBG nefungovalo. Byly servery responsivní, nešlo se připojit, takže jsem musel improvizovat, i když upřímně jsem dneska tak nějak jako vůbec nevěděl, co budu hrát, protože jsem chtěl hrát tak nějak všechno a nic a nevěděl jsem vůbec. Ale možná bude dneska PUBG ještě po tomhle, tohle vidím tak ještě tak na hodinku a něco a pak bychom přepli na něco. Pravděpodobně právě na PUBG. Sice jsem to včera zkoušel tak nějak jako večer si zahrát jen tak pro sebe a je hrozný. Tak nevím, jestli vůbec má cenu to hrát. Můžeme sem ještě. Má cenu to riskovat, ale má. Já jsem v tom fakt marnej. Cože? Našli jsme dvě těžce poškozené lodě, které pluly poblíž, zbytky po bitvě. Začali jsme sbírat nějaké užitečné trosky a někdo se přenesl na palubu. Takže jsme získali dvě rakety, jeden dron, pár 16 krepů a nějaký pasažéry. Shite. Robert, jdi tam. Cody, jdi tam. Stáhni se sem. What the hell? A myslím si, že jsme si vybrali... OK. To není dobrý. Zapte tohohle joudu. Já nemůžu vybrat, na koho budu útočit, co? To je trošku stupidní, protože já tam můžu zabít jednoho, který má skoro nula života, ale oni ho nezabíjejí, takže on mi furt dělá zbytečně damage. To není dobrý. Jeden mrtvej, dobrý, druhý mrtvej, dobrý. Tak tohle je masakr. Kde je ten čtvrtý? Ne, musíme zabít toho čtvrtýho, kam šel? Podpora života. Nebo je mrtvej čtvrtý? Možná je mrtvej. Já jsem zabil všechny. Je to možný.
Koupil jsi FTL ve výprodeji na Steam, já jsem koukal, že to tam, já ho mám totiž na GOG, takže jsem přemýšlel, jestli si koupit i na Steam, jakože, ale nakonec ne, i když stálo jenom 2,50, což je teda výborná cena za takovouhle hru, která se dá hrát víceméně furt. A jsou na ní snad i mody nějaký, takže to je taky paráda. Každopádně speku nebo spec nasijané PUBG bych chtěl teďka jako ještě taky víc hrát. Uvidíme, ale já jsem v tom strašná lama, takže si říkám jako, dřív to bylo super, protože dřív v tom bylo spousta lidí, jako, když jsem to hrál loni, že jo, ještě od nějakého toho února nebo března do nějakého toho července, srpna, tak moc jako v tom ty lidi nějak extra dobrý nebyli a já jsem nebyl zase extra špatný. Teď z toho všichni dělají nějaký e-sport a všichni z toho dělají velkou vědu a snaží se toho hrozně tryhardit a to už se pak ukazuje, jak já jsem v tom těžká lama. jo, mě... What? Oh. Oh. No tak to jo. Tak skočíme ještě sem. Já vypadá to dobře, vzal jsem FTL Monster Slayers. Ha, co je Monster Slayers? Jsem taky, já jsem si teďka taky ještě říkal, že něco koupím, protože je poslední den, že jo? Ale vůbec nevím, co bych si koupil. Přemýšlím nad taky nějakým roguelikem, ale... Jediný, co mě tam zajímá, tak je ten Moonlighter, ten novej, ale to tak hraje tak nějak každej, nebo hrál. Nevím, jak na české scéně je to oblíbený, neoblíbený. Vypadá to Acer, vypadá to, že jsme je dostali všechny. A stanice je ve výstavbě, obdrželi se zprávu. Vítejte, No počkej, oni po nás chtějí, abychom našli jejich nákladní loď, dobře, ale kde? Jako tady v tomhle systému, tady už se nedá nic najít, tady už je konec. Nic, odmítáme. Vlastně, nazdar bazar. Tak. Dobrá, skáčem. No, tady v tom systému, no, to jako... To už asi ne, hele, kamarádi. Rogue Legacy. Rogue Legacy mám, hele, Michale, to mám. Já mám Dead Cells, to teďka strašně někdo chválil, tak možná Dead Cells bych se podíval. Mám i Enter the Gungeon, já mám tak nějak jako většinu z těch her, ale úplně nevím, do kterých se pustit, protože některý z nich vyžadují ovladače a ovladač nemám a úplně s ním neumím, takže to je další věc. Proto mi vyhovuje třeba to FTL. Decels je luxus. Jo, slyšel jsem právě, no. Jasný, dobrý, můžeme skočit. Next sektor, dobrá. Dobrá. Čeká nás rozhodnutí, kam půjdeme, k Engium nebo k Zoltánům. Hlasujte jedna nebo dva. Rozhodování je na vás. Hlasujte. Hlasování probíhá právě nyní. Jedna nebo dva. Jedna nebo dva. Hlasování bude ukončeno nyní. Okay. Takže máme tady 1-1, to je 3 hlasy a 2-2-2, to jsou 3 hlasy. Wow, 3-3, OK. Takže já mám rozhodující hlas a vzhledem k tomu, že jsem sralbotka, tak půjdeme do jedničky. Tak. Everspace, jo, na to jsem taky koukal, no, už tehdy, jak to vyšlo.
jsem teda čekal, že to bude trochu něco jiného. Když to vyšlo, tak jsem absolutně nečekal, že to bude roguelike. Ale jo, taky vypadá hezky. You have arrived in Mantis, have been threatening the Engie Corps. Ok, budem bojovat proti Mantisu, mám potřebu obchod hlavně, sakryš už. Ok. Skvělý, slimáci. There is a single ship at this na tomhle majáku je jedna loď, volají nás. Potřebovali nějakou pomoc, jejich FTL nefunguje. A jestli můžeme pomoct na nejbližší stanici, kde si to opraví. OK. Tři, to jsou tam jako tři paliva? Bych spíš typoval jako, že přijdeme, že jim dáme my tři paliva, ale to by bylo červený, ne? Great, take this bit of fuel as a down payment. Oni tam to dávají, okej. Okay. We'll be one step behind you, following your jump signatures, don't want to take any risk. Okay. Dobrá, takže se musíme prostě proskákat. To je po cestě, to je hezké. My nemůžeme jít přímo? My nemůžeme jít odsaď sem? Občas mě to jako, občas je to takový zvláštní, jo? Tohleto je kratší než tohle, ale odsaď sem skočit můžeme. Ale odsaď sem ne. Ani odsaď sem. What? Nebo můžeme? Nemůžeme, já jsem dneska nějaký zpomalený. Můžeme, teď je to zelený, sakra. Já myslím, že se to zobrazí žlutě. Ach jo. Nazdar Tomi, vítej. Jsem dneska nějaký zabržděný. Ostatně jako vždy. What happened to the single damage ship is in fact three ships. Co se zdá býtí jako jedna poškozená loď, jsou ve skutečnosti dvě lodě, které byly víceméně sraženy dohromady. Tak když si malí děti hraje s autíčkama a furt naráží s nima o sebe. mohli bychom se pokusit jim pomoci tím, že rozdělíme. To zkusíme. Engijský scout, výborně. K našemu překvapení engijské plavidlo zaútočí. Jedna z lodí se odpojí a k našemu překvapení je v podstatě celá. A zahájí palbu. OK, super. To jsme úplně potřebovali. Co to je za drony? Defenzní, missiles, enemy com... OK, takže laser jenom. To je super. Zupa. Nazdar Tomi, vítej. Tak. Takže zase pojedeme takhle. Jenom lasery na zbraňový systémy. To by mělo stačit. Vidíte to, já jsem vlastně chtěl dohrát nějaký ty staré hry, které jsem nedohrál. Už jenom z důvodu, že bych si je rád odinstaloval z disku a udělal si místo. A tam mám toho Wolfensteina, bych se mohl všechno, Roberte, všechno mineš? Ty jsi střelec teda. Ty jsi teda střelec. Výborně, aspoň že tak. OK, s tím, jak jsme zničili tu loď, tak nás ta zbylá engijská loď volá a vysvětluje nám situaci. Okay. Přerušili jsme v podstatě něco, co se rovná konsolidaci dvou lodí, které využívaly součástky jedna druhé k postavení nového plavidla.
NGOvé nebyli ve skutečnosti nepřátelští, ale jejich zaměřovací počítače neskončili upravování. Oh. Ups, pardon. My bad. OK, jdeme dál. na pár minutek odběhnu, vrátím se za chvíli. Dobře, budu ti to počítat. Pár minutek. OK, je 17.52, jestli se do 18.00 nevrátíš, tak končíme. zase žádnej obchod nikde na dohled. To je nemilý. Narazili jsme na pozůstatky vesmírné stanice. Byla v podstatě vyčištěná, ale zůstalo tam dva paliva, jeden dron part a 23 skrepů. Nice. Tak pojďme sem. Pojďme sem. Tintintin. Piráti. Blech. Co mají za zbraně? Jasně, asi další piráti. Tak jo. Lasery na zbraní systémy. Nebudeme plýtvat rakety. Možná uvidíme. Ježišmarja. Odpali na nás smetí! Oh shit. OK, rakety určitě pálíme. Palte na štíty. Pojď to opravit. Ta raketa minula. Ty rakety jsou k ničemu. Fuck. No, dobrý. Aspoň že tak. Nabízejí mi, že mi dají něco ze svého zboží, jestliže nezničíme jejich loď. Dvě rakety, 3 fuel a 12 skrepů, což je docela fajn. Já mám většinou blbou zkušenost, že pak to, co dostanu, je horší často, takže to přijmeme. OK. Dobrý. Běžte. A já si taky na chvilku odběhnu, ne na pár minutek, ale na pár vteřin. WC time. Chtěl by to obchvat, jo? Myslíš? Ten hledám už od začátku. Protože minulý sektor, všechny skoky byl boj. V minulém sektoru všechny skoky byl boj až na jeden. A teďka je to taky pomalu samý boj. A ani jeden obchod jsem neviděl nikde. Takže jo, myslím, že by to chtělo obchod. Tady ale nikde není. Jdeme dál. Piráti mají rakety, lasery, to není nic tak hroznýho. A chtěj, abychom zaplatili mýtné, v podstatě. Ne, odmítáme. A
točíme. Takže... Uvidíme. Roberta jsme měli vyléčit ještě. Výborně, zásah. Musíme udržovat ty zbraňové systémy. Kaput. Ten laser nám nějak úplně nevadí, asi. My ho se nezničíme snad. Pokud teda Robert bude střílet. Snaží se utíct. To ti ale nevíde. Trošku hardcore výprava. Drobátko. No spíš drobátko smolná výprava. Výborně, zásah. Zásah. Co jsme získali? Jedno palivo, dvě skrp, 26 skrp, dvě rakety. Nice. Roberte, pojď si vyléčit. Pojď. Zpět. Sem. Jdeme nahoru. Uvidíme, možná půjdu dolů. Pak ještě. Nedávno tady byla bitva a... either a show of Mantis Force... buď to Mantisové předváděli svou sílu, nebo se Angiovi nechtěli vzdát. Okej, dobře, 27.3. To je hezké. 236 skrpů, to je snad nejvíc skrpů, co jsem kdy měl jako takhle našetřenou. Krátce po příjezdu ta loď, kterou jsme eskortovali, skočila poblíž. Děkuji nám za naš pomoc a nabízejí odměnu dvě paliva, jedna raketa a 32 skrepů. Nice. Obchod! Haleluja, obchod jsme našli. Tak, jasně, výborně. Takže fix all, to je za prvý. A za druhý, co si koupíme? Page 2. OK, hele, můžeme si koupit upgrade na štíty samozřejmě. To je asi to jsme tak nějak jako zjistili, že je zásadní docela, že jo. Takže accept, tak accept. Praise the RNGs. Dobrá, potřebujeme ještě něco vyloženě, takhle. Co jste to říkali? Ještě někdo něco říkal? Dva obchody, jeden nahoře a jeden dole. Byl tam ještě nahoře. Posádka. Hele, mohli bychom si koupit někoho. Vidíte to? Někoho bychom si mohli koupit. Co, umí něco? Skills improve slightly faster. OK. Skills improve slightly faster. Zoltán. The Zoltán provides power to occupied systems. System max health reduced to 7. 15 damage to enemy crew on death. Jakože způsobí 15 damage, když zemře, Ferry. Ferofenič. Další zbraň? Možná. Jenže další zbraň znamená buď to nahradit jinou zbraň, anebo to znamená přidat. A to potřebuju systémy. Ale možná by to bylo fajn mít další zbraň, abych mohl alternovat a ty rakety používat. Stejně jak to bylo tu minulou hru. Máme Burst Laser 1, což je asi zbytečný, a Hull Laser 1. A Purple Laser doing the maximize hull damage. Fire Bomb. Self Teleporting. Nevím, že to potřebuje Power 2 a my bychom museli dát do zbraní ještě jeden bodík a koupit ještě jednu energii. Firebomb to je docela zajímavé. Bomb
Teleport past shields and defense drones. Oh! To land directly on the ships like missiles. They cost one missile. Ah, stojí to raketu. They never damage. Ah, nepoškozují hull. Balkan effective destroying crew and systems. Okay. You can even launch them at borders on your... Ah, můžu dokonce vystřelit na vlastní loď. To je zajímavé. To je zajímavé. To je zajímavé. Jako tohle asi ne. Tohle určitě ne. Tohle asi taky ne. To se mi nelíbí, ale tohle je zajímavý. Ale chtěl jsem něco, abych mohl používat místo těch raket, abych si je šetřil víceméně. Jo, to není ono. Provides power to occupied system. To je docela super. Docela jako dost super. To znamená, ten power bychom mohli využít na něco jiného, ale my to nepotřebujeme teďka využít na něco jiného. A když pak zemře a my budeme hrát tak, že ten power využíváme na něco jiného, tak pak ho nemůžeme využít, protože ho potřebujeme zpátky do toho systému. Ne, koupíme ty drony. Já bych chtěl drony. Tady není, a co tohle jsou? Drone control, 85, ty kráso. 85, to je drahý jako prse. A 50, to je 135, to jsme... Firebomba je pak dobrá na final ship, pokud chceš investici do budoucna. Jako mně se líbí ten fire. Ale víš co, kolik by to stálo? 50 za tohle. Teď bychom potřebovali ještě bodík do zbraní, protože to je dvojková power, takže 50 plus 35, jsme na 85 plus tohle, to jsme na 110 a zbyde nám 34, takže si nekoupíme posádku. No, můžu se podívat na mapu nějakým způsobem, aniž bych odletěl pryč? Nemůžu, že jo? Nebo můžu? Tady ne, ale můžu se nějak podívat na mapu, protože to říkal Robert, že tam je obchod, ale já jsem to neviděl. A navíc, jestli je nahoře, tak tam se mám takový pocit nedostanu. Můžu? Jak se můžu podívat na mapu? Když dám jump. Já bych chtěl vidět dron na naší straně, to já bych taky chtěl vidět. Když dám jump, tak se můžu vrátit zpátky, nebo nemůžu? Jump a pak to jde zavřít, OK. Jo, tady je obchod. To jako... Sice se tam dobře dostanu, ale nestíhám. Já stihnu zajet ještě sem a pak sem už. Exit, takže sem a zpátky nestíhám. OK. Nic, budou další obchody. Myslím si, že teďka, když jsme na ně neměli štěstí, tak na ně budeme mít pak štěstí. Takže já koupím člena posádky. Koupíme třeba tohodle. Nazdar, Zoltána nechci. Kdo chce být členem posádky? I když teoreticky bych to mohl koupit a prostě si to nechat, že jo, jenom. To je taky fakt. Já vždycky přemýšlím jako, že to koupím a musím to použít, že jo, ale nemusím to použít, můžu to prostě mít. A vlastně pak na ten firebomb potřebuji už jenom upgrady, takže nepotřebuji obchod. Tak koupíme firebomb. Mně se docela líbí ta zbraň. Taková je zajímavá. Dej mumlinku. OK, tak dáme mumlinku. Bude mít radost, na to bude koukat, nikdo evidentně nechce. Mumlinko. To bude pak koukat ze záznamu. Hele, víte co, já to koupím. Fire. Anti-ship fire drone. With small beam weapon that lights rooms on fire. Mně se líbí takový ten řezací laser. A na to člověk potřebuje mít, na to potřebuje člověk zbavit loďští tu, že jo. Hele, koupíme tohle, tak. A pak jak budou prostě prašule, tak to upgradeneme. Mumlinko, ty půjdeš na štíty. Ty budeš naše operátorka štítů. Tak skok a
sem a pak exit. Ty nechceš být v posádce, chceš být mimozemšťan, ok. Tohle je už asi po šestý nebo po sedmý, co máme tuhle událost, kdy je tady automatická loď, která je u nějaký stanice. Nevím, přijde mi to taky nějaký divně... ty náhodné situace se tam dějou nějak podivným způsobem. Obchod nenalíst, samej boj, furt ta jedna a ta sama událost dokola. Bo marodr jako minule. Ojíme, jestli dostaneme nějaký mimozemšťana. Mumlinko se učí, ty kráso, už má další ten, už má bodíky. Už má dva. Robert všechno minul, to je celý Robert. Tak a poslední. Podně. Má 27 skrepů. Nice. Station stanice má drone systém. So you find function schematic. Paráda. Bridges through the enemy hull and randomly ionizes systems. Requires drone part to deploy. Potřebujeme to, ten dron sráč a, pardon, a pak budeme moct ovládat jo, pět potřebuju, já jsem to, jo, takhle jsem to plánoval, sakra. Ne. Takhle. Tak. Zkusíme firebomb. Ono, na ty automatický lodi to asi nebude mít nějaký extra efekt. Robert Minovač. Robert Míječ. Okay. Tak. Nebudu prodávat drone party, protože už máme jednoho drona, takže nám zbývá jenom koupit ten drone control a můžeme mít drony. Takže to si necháme a ignorujeme stanici, jumpujeme nazdar další sektor a teďka nás akorát čeká hlasování o tom, kam skočíme. Pro sektor 1 hlasujte jedničkou, pro sektor 2 hlasujte dvojkou. Hlasování je otevřeno. Hlasujte nyní. Kdo dá rozhodující hlas? Je to vyrovnaný opět. Hlasování bude otevřeno ještě následujících 10 vteřin. Máte možnost hlasovat ještě dalších pár vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Hlasování je ukončeno. Vy jste teda. Tak jo, no. Tak kam pojedeme?
Rebelové nebo civilní sektor? Rebelové nebo civilní sektor? To, že budeš hlasovat dvakrát Roberta, neznamená, že máš víc hlasů. Dobře, tak pojedeme do rebelského. Byli jsme v civilním, tak pojedeme zase do rebelského. Spousta mimozemských těch osad. Dobrá. Hele, do té mlhoviny se mi úplně nechce. Takže jdem dolů. Chtěl by to pro tyhle případy hot mincí, no to je fakt. Bych tady musel mít nějakou minci. Rebelská aktivita. Spousta rebelů, ale nikdo si mě nevšímá. My jsme moc malá loď, aby si nás všímali, tak dobrý. Takže paráda. Tihle si nás už všimli, co to je hackovací nějaký ten, ne? Hacking. You stumble across for předsunutý průzkumník rebelské flotily. They are powering the... sakra. Chtějí odletět a upozornit flotilu. Dobrá, to se mi nelíbí. A přesně on má enemy combat a defense drona. Akorát firebomba projde i tím, takže to je paráda. My to točíme na zbraně, protože tady má tři drony, what the hell. Hacking drone, to je úžasný. A firebombu bychom mohli dát na štíty třeba, zkusíme. Mi hackuje... jak se proti tomu... Asi nijak, že jo? Leda musím vyřadit... Tohle. Nice. Udržíte. A přicházím já o podporu života. A nebo je to deaktivovaný díky tomu, že jsem to... Jo, oni vlastně chtějí zdrhnout, že jo? To víte to. Já jsem si... Neuvědomil... Zbraně potřebujeme. Ty rakety jsou docela nebezpečný. Jsme zasáhli dron, what the hell? To je dobrý. Krapet, jim to zhořelo. Je super, jak ty dveře se tam otevírají a oni tam procházejí, chodějí sem a tam a... panice. Výborně. Zdravíčko, Tanaka-san. To je hack, musíš vyřadit ten blikací PC, je to sviňárna. To vím, mě hackli, ale podporu života, nic se nedělo, tak jsem si říkal právě, tak jsem se ptal jako o co go, že jo. Mě hacknou podporu života a nic se neděje. Jsem myslel, že mi přestane fungovat podpora života, ale ona fungovala dál. Jedna raketa, jeden drone part a 29 skrepů. Nice. Skvěle. A ten má dokonce dvojtej štít. Pulsar, co dělá Pulsar? Close predator waves of disrupt your systems. To je bomba. To je fakt skvělé. On má... sakra. Umlinko, musíš jít bojovat. Ty půjdeš... Prvé odpálíme bombu na štíty.
A pak se pokusíme prokousat. Oh šaj, to bylo tak. O, my tam máme děuru a oni jsou omráčený. Jo, štíty mají vyřazený taky. Pal. Na zbraně, super. Do prkínka, ne, firebombu, nechci firebombu. Chci na zbraně. Shite. Ještě. Teď by bylo docela blbý, kdyby mi přestala fungovat podpora života, že? To by bylo hodně blbé. Tohle drona teďka máme a můžeme ho mít pak. Ještě to opravit. Štíty už jim fungujou, sakra. Už jim zase nefungujou. Nabízej mi 7 raket. 2 drone partier, 17 skrepů, to beru. Dík. Přicházíš o kys... běžte se vyléčit, děkuji pěkně. Přicházíš o kyslík, ale ono je to hackování, musí zapnout. To je na pár sekund aktivní, jinak ti to ještě znemožňuje uvládání daného systému. Takže to v podstatě ten počítač hodil na blbej systém, že jo? Protože... zrovna O2 není úplně... ideální. Kdyby mi to hodil třeba na zbraně, tak by udělal líp. Nebo kdyby to hodil na tohle, tak nemůžu odletět. Rebelská automatizovaná loď je nečinná. Blízko předsunuté rebelské radarové stanice. Tohle vypadá nebezpečně. Já radši půjdu dál. Nemusíme. Nemusíme mít úplně všechno. Dneska jsem se dostal na easy nakonec a strašným způsobem je... mě vypleskla ta mateřská loď, tohle je dobrá gameska, je to super gameska. Já 1 HP a Final Ship taky 1 HP ve fázi 3, hezké. A po příjezdu k tomuto majáku detekujeme nouzový signál. Místní skeny odhalují federační transport pod útokem rebelského skauta. Pomůžeme jim. Nepomůže jim. My tady nejsme. Sakra. Ach jo. Můžu mu pomoct. A dveře, ať jsou rozbitý, to nevadí. Ne, my prvé odpálíme firebombu na štíty a pak se pokusíme laserama to poškodí. Tak, palte. No shit, nemáme. Běž zpátky. Zkusím. No, já jsem to poslal. A nebo to dáme na zbraně stále. Tak. Aspoň zablokuje tu raketu. Kamery jsou připraveny. Běž pomoc mumlince s opravou štítů. Už necháme pouze lasery. Budeme šetřit. Hehehe
Nemáte někdo špekáčky nějaký nebo něco? Hmm. To je fakt svíňárna ta firebomba. To je fakt hnus jako. Těžký hnus. Já se zatím takhle budu koukat, kochat. Nebudu střílet ani. Nepotřebujeme. Pojď se vyléčit, Mumli. Ty se pojď taky vyléčit. Ty se pojď taky vyléčit. Oni to hasej. Proč to hasíte? Přestaňte to hasit. To není hezký, že to hasíte. Vy parchanti. Tak. Firebomba. A dostali jsme ještě od té federační lodi extra zásoby. Paráda, dvě rakety, dvě paliva, 23 skrepu. Nice. Tak, hoši, pojďte opravit tohle. A Mumlinko zpátky na štíty, Cody, ty jsi byl na čem? Ty jsi na motorech, že jo? Okay. Bych vás měl takhle rozdělit. Nevím, jestli jsem to uložil předtím. Tak to ukládáme teďka. Zatím nic, uvidíme. Obdrželi jsme zprávu. Omlouváme se, pane. Oh, omlouváme se, tohle není nic osobního, ale máme své rozkazy. Nabíj zbraně. Co to je? Já se také omlouvám. Ne, dáme to. Oni mají zase teleport. Výborně. Hází po nás odpadky, parchanti. Vítej zpět, Tommy. Vítej na notebooku. Ty, parchante, ty budeš útočit na Mumlinko, jo? Já ti dám. Tak, my to dojedeme laserama už. Mumlinko ho domlátí a já se zatím podívám. Už mu nikde nehoří. A nechci plejtvat raketama. Zbytečně. Akorát Robertovi se teda nějak nedaří s tou střelbou. Jako totálně se mu nedaří. Já nechci střílet další raketu. Roberte, tref se. No. to je marný tohle. No proto. Dvě paliva, jedna raketa, 18 krepů. Já myslím, že dokážete lepší nabídku. Myslím si, že umíte lepší nabídku. Sice zase na druhou stranu to byli ti, kteří se nám omluvili, že plní jenom rozkazy. To jsme možná měli nechat jít. Co se dá dělat. Já doufám, že aspoň dostaneme víc. Nějak závratně. Dobrá. Ono prší? Cože? Ono neprší, ono leje. Ono přímo leje. Ach jo. Tak jo. Kolik máme hodin? Plus 7. Všichni vyléčený. Paráda, paráda. Co já si vůbec dneska vezmu k večeři? Ví to někdo? Jo, ne.
Já to teda nevím. Tak. Automatický rebelský scout. Poblíž majáku. I přes jeho úplně naleštěný je, úplně dokonale, úplně nejnovější, úplně novej, zrovna vyjel z fabriky, tak se zdá být i deaktivovaný. Můžeme se pokusit downloadovat data, anebo to prostě rozebrat na scrap. Zkusíme. Vůbec jsem to nečekal, no, omylem jsme ho reaktivovali a jde na to, OK. Já mám takový neblahý pocit, že bude muset dát Artemis, protože Firebomb tam tady v tomhle případě moc nepomůže. Vezmi si chleba se šunkou a sýrem. Jo, to je dobrý nápad, takže to, že nemám chleba a nemám šunku. Takže bych si mohl vzít jenom sýr. No mám toastový chleba, no ale ten žeru teďka furt, tak. Se mi úplně nechce. Hrozný ta střelba. Wow. Tam hoří, ne? No jasně, že tam hoří. To mi nezase. To je prostě katastrofa dneska úplně. A šajt, byš tam pomoct. Aha! Ale jako kdybych to počítal, kdybych fakt počítal střelbu z raket, zásahy a minutí, tak myslím, že to je tak jeden zásah na 10 výstřelů. No tak 5 výstřelů, když to budeme brát nějak reálnic. A on se, zase jsem se... To není důležitý, tohle je důležitý, proč jsem uhybný. Dělejte, opravte ty zbraně, sakra lemrilíný. No, ty se prohodí akorát, výborně. A teď já... Tohle mi začíná na té hře trošku štvát, že se to nějak... Nebo to, to nebylo, vlastně to nefungovalo, teď to opravili, OK, dobrý. Kde je uzbraní? Kolik minutí tolik ran bičem? Robert je uzbraní. Mám takový pocit, že Robert už radši odešel. Ano. Robert už radši odešel. Ten přijde za 10 minut a bude se ptát, co se stalo, když tady nebyl teďka. Běž sem, ať se aspoň to. Adhofy, vítej, díky za follow. Děkuji. Já nechci střílet další rakety, už jsme jich vyplýtvali moc. All the lasery. Tohle je hrozný. Ale mám tam hranolky, mohl bych si udělat hranolky s... Jako fakt, opravdu všechny tři mine. Mohl bych si udělat hranolky jak tomu tatarku. No, uvidíme. Už je aktivní. On už je aktivní. Ty štíty. Za co? Tři paliva, jedna raketa, 30 skrepů, augment, weapon, pre-igniter. Nebo skvělý recap je
Recap, recept je zabalit hermelín do slaniny nebo moravského uzeného a dát to na pánev. Nemám hermelín, a mám tam půlku asi zbytek a nemám slaninu ani moravské uzené. Neber to pozitivně, aspoň vyčistíš sklad od přebytečných raket. Úžasný. A všichni se pojďte léčit. Ty tady zatím opravuj. Pojď mu pomoct, ať je to rychlejc. Běž sem, ty mu běž pomoct. Tak, a už tam nemusíte stát jak tvrdý i. Jo, on tam může být vlastně jenom tři. Je to vždycky mate, že tady si myslím, že tam může být někdo další, ale on nemůže. Okej, okay. Rozhoďte se a mumlinko půjde sem. Dobrá. Jump? Chtěl by to obchod, co? Asi jo, jump. Vyskočíme. Skočíme do obchodu teďka rovnou a pak můžeme skočit když tak sem a pak sem, pak sem, pak sem a pak tam třeba, to je jedno. Ale sem už skákat nebudeme, to je asi zbytečný. Do obchodu, sláva, sláva, sláva. Fix all. Tak, není tady drone control, což je škoda. Drona prodávat nebudeme. Pegasus, to je raketa, že jo? Breach, these missiles are designed to cause maximum destruction to ship hull. OK, flak. Fires. Oh. Oh. Tohle je dobrý na štíty, to se mi líbí, hele, tohle to. To se mi líbí, ale... Tady nepíše, co to používá, asi nic, že jo, žádný rakety nebo něco. Já beru tohle normálně. Já beru normálně tohle. Bude muset ještě trošku teda asi nakoupit nějaký ty, ale já beru tohle. Není to přesné, pro Roberta neužitečné. Pro Roberta právě užitečné, protože Robert není přesný, takže je to úplně jedno, že jo. A je to super na štíty, a pak třeba laser můžu zaměřit přímo na štíty. Nepoužívá to nic, jen to bere 3 energie, jo? Okay. Hele, já to beru, mi se to líbí. Mně se to líbí, já si to koupím. Tak. Akorát já budu potřebovat jeden do zbraní, protože nemáme... Ečkej. Ten člověk dělá co? Jo, ten člověk 15% rychlejší nabíjení, protože když je člověk u kamer, tak to bere jako, že tam je jeden level na vrch. OK. Takže to znamená, že musíme koupit do zbraní něco? No. A... Ha. To je 50, 75, a to teďka úplně nemáme, takže počkáme ještě asi. OK. OK. Uvidíme. Můžeme to použít. A když tak pak přehodit na jiný ty. Jump. Ano, přesně, pro Roberta úplně ideální zbraň, ale my se, tady bychom se mohli vyzkoušet. Jasně, automatický scout dnes nás vyhodnotil jako... nabíjí FTL, Jo, počkej, dítě, to měl... To měl nabitý, OK, tak proč ne, proč si to nevybít, že jo? Co to je za laser?
Co dělá Mumlinko ve štítech? Faster recharge. Vyžasit. Oh, hello. Hezké. Dáme takhle. Chceš mu pomoct, ty bys ovládal tohle. Dobrý, ale fakt to potřebujeme, jaký to má nabíjení, tady nepíšu, jaký to má nabíjení. Potřebovali bychom něco k tomu ještě právě, proto... Proto bude dobré... sakra. Proto bude dobré, až budeme mít další bodík ve zbraních. Jo, Michale, takhle se obávám, že to asi úplně nefunguje. Hezké. Zapneme tohle. My jsme mu, on má poškozený štít, ale stejně má dva... No, zajímavý. Teďka se Robert trefuje, jo? Jako kdyby to chtěl vynahradit. Ty předchozí neúspěchy. Teď se extrémně snaží. Shit. Já myslel, že ho dostanu. A ono ne. System broken. Oprav to. Tak, šup. Jump. Okay. Ne. Já nemám vyléčený, já jsem zapomněl vyléčit, sakra. Běž tam! Mumlinko je tam sama! Mumlinko! Běž! Ty běž zpátky. Pal, pal, pal. What the hell is this? ASB. The fleet's anti-ship batteries are targeting you. Pojď sem. Acer, ty děláš, ty řídíš. Cody, běž zpátky k motorům. Běž zpátky do strojovny. Počkej. Ne. Ne. Proč se... No, hele, to je hezký. To je hezký pohled. To se mi líbí. Takovýhle pohled já mám rád. Tak, užijte si to. Další firebomb asi nebude potřeba. Oni vám umřeli lidi. No, to je ale smůla. Rebelové. Další děura. Co nejrychleji uteč, snažím se.
Pojď. Jump. Next sektor. Ah. No, Zoltán nebo Zoltán, hele, hlasovat asi nemá cenu tady a jo, my jsme tady vlastně a můžeme jít do tohohle hnusného nepojedu, pojedeme do tohohle. Protože za dvě hlasování to bylo dvakrát nerozhodně, tak teďka jsem to převzal já. Nemusím, může skočit do dalšího, musí to vybojovat, je teleport do systému, nemusím to vždycky vybojovat, stačí nabít ten, stačí vydržet vždycky tak dlouho, než se mi nabije FTL. Ha. OK. Lidičkové moji. Ha. Ty to tady asi moc neopravíš, co? Tak pojď sem. Pojď sem. Tady je díra, nebo? Tady je díra. Tady je díra, že jo? Tam je díra. OK. Vy dva sem. Ty sem. A vy dva sem, tak škatulata, hýbejte se. Jak škatulata, hýbejte se. Šup, sem, sem, ty jsi Robert, ty do zbraní, mumlinko zde, vy dva se vylečte. Potřebujeme obchod, opět. Stará obehraná. Stará obehraná písnička, opět potřebujeme obchod. Firebomba zatím asi nejlepší, nejlepší zbraň. Flak bude taky fajn, až budeme mít víc zbraňových systémů a energie. Tak hlavně, že to bylo zobrazený jako civilní sektor a půlka z něho je mlhovina, jo? No, třetina možná. Dobrá, skočíme sem, uvidíme. A nervózně nahlížíme z okýnek. Ale jediný, co vidíme, je víc oblak a ticho. Vidíme ticho, jo? Okay. Nouzový signál. Cítíme se lehce jako nahatí bez systému, bez fungujících senzorů. A přijde nám, že tady na nás vyskočí každou chvíli nějaká rebelská loď, ale nic se neděje. Okay, to jsou teda události. Půjdeme sem prve a pak až do distresu, uvidíme, co tam bude. No to prkínka. No do prkínka. To bude zase boj tohle. A já si na něj ale odskočím. Zoltánská loď. To je zoltánská, ne? Okay. Zoltánský lodi se přetížili FTL. A to get involved, but it's too late. Nechtěli jsme se zapojovat, ale je příliš pozdě. Útočník už jde na nás. Buď rád, aspoň to zpomalí rebeli za cenu senzorů se to vyplatí. Ale jo, jak kdy. Ty skoky jako... Co to bylo, dva nebo tři skoky? Nic se nedělo, tak to je fajn. Já jdu a pak budem pokračovat v boji. Okay. Tak, pojďte na mě, piráti. Dobrá, firebomb. Kam vám prdnem firebomb? A to jsou hnusné zbraně, na zbraňový systémy vám to prdneme, nebo na štíty. Robert opět. Oh, shite. Oh.
Mumli, tam nechoď. Tam nechceš. Dobrý, aspoň takhle. A pojďte, teď pojďte na ně. Au! Pojďte na ošetřovnu. Firebomba na štíty. A tohle na zbraně. Fuck. Kam šli? Do štítu. Nešli. Kam šli? Nebo se teleportovali zpátky, blbče. Na štítu běžte. A ještě zpátky k tomu. Oh, někoho jsme tam hezky sejmuli. A pojď spravit tohle. Au. Sakrejš. A zbraně jim udržujte vypnutý. Můžeme nabít Artemis aspoň teďka, než to opraví. Na štíty. Pál, znič ty štíty, jo, dobrý, pál, zaboho. Takový kousínek. Jo, nám už zbývá docela málo teda, ale. Pál na štíty, pál na to. Kaput? Kaput. Fuj, to bylo tak tak. Tři paliva, jeden drone part a 22 skrepu, to není mnoho. Co myslíte? Vezmem to nebo ne? Už nemají žádnou posádku totiž. Co vy na to? Dvojku? Paliva máme dost. Drone part zatím nepotřebujeme, 22 skrepu je hezký, ale chtěl by to nějaký rakety, možná. Dvojku, dvojku, dvojku. Máme dvojku, taky si myslím. No prosím, dvě rakety, drone part 26 skrepu, OK. A pojď opravit tohle. Už na ní nemůžeme střílet? Můžeme na ní střílet, no tak nic. Roberte, pojď se vyléčit. Return to your stations, potřebujeme obchod. Nouzový signál, to je hezké, akorát my sami bychom měli brzy vyslat nouzový signál, protože to není úplně dobrý. Co myslíte? Půjdeme sem prvé. A to bychom viděli, že tam je obchod vlastně, co? Kdyby tady byl obchod. Nic. Tam je nouzový signál. V podstatě nějaká zoltánská freighter, to je jako by něco jak prostě nákladák. Lumbering, co je lumbering? No one at the helm. Prostě prázdná loď víceméně to bude. Jedno palivo, jeden dron, par 36 skrepů, hezké. Oh.
Rip. Tak to je brutální tohle, ale... A má jenom blazery obyčejný zase na druhou stranu. Záleží na dronech. A záleží na té frekvenci toho... Potřebuji zbavit se těch štítů. Iron Pulse. No já, to je zbytečně, abych střílel těma laserama, protože... Jo, tady jsou iontový... Oh, fuck. Tak to je pěkně, ale totálně... Štíty budeme udržovat. Štíty budeme udržovat. Šajt. Ne, já jsem zapomněl pojmenovat tu loď. Tady datum aspoň, tady není datum, kdy jsme to udělali. Poslední let to bylo... Bylo to minulý, že jo, poslední let. Jsme měli v podstatě stejně bodu, ale dostali jsme se dál. Zajímavé. Markétka je nejlepší pilot. Byl mi ctí pod vámi sloužit. Mě také, pilote. Acer Javor. S bohem neznámá posádko. Šajt. Dobrá, no, to je hezký. To je hezký. Jsou konce, to jsou teda konce.